Vážené kolegyně a vážení kolegové, po delší odmlce vás z Baruš vítáme u dalšího dílu pořadu Vašek z Baruš objevují Ameriku. A rozhodli jsme se tentokrát, že ten pořad trošičku pozměníme, že si uděláme takovou sérii krátkých videí, vždycky na jedno téma, aby se vám v tom dobře orientovalo a taky, abyste ty videa mohli daleko lépe ovlivňovat. Takže první série bude věnována začínajícím učitelům. Je to jednak proto, že začíná škola a přes léto nám přišlo hodně dotazů od začínajících učitelů, ať už teda učitelů, kteří jsou čerstvě po škole, a nebo i třeba v mém případě jsou to učitelé, kteří se třeba k té profesi vrací po 20 letech a někdy mají pocit, že zkrátka některé ty věci se třeba nezměnily, ale zase, že něco je úplně jinak, a tak se ptají na takové praktické rady. Baruš, ty jsi k tomu udělala nějakou takovou mapu, viď? Můžeš nám ji trochu představit? Určitě vám ji rovnou ukážu, protože my už jsme minule tady vlastně to používali a docela se nám to osvědčilo i pro nějakou spolupráci. Takže já jsem udělala takovou věc, že jsem tady dala nějaký otázky, prostě různý věci, které mě napadly k tomu, když bych já teďka se ocitla v roli začínajícího učitele, protože já jsem se vlastně do té situace zkusila trošku vžít a myslím, že se mi to docela povedlo, protože to způsobilo takový jeden pocit a ten pocit bych popsala jako panika totální. Já i když mám teďka za sebou 4 roky ve škole, tak já představa, že bych teďka měla jít do nějaký třeba jiný školy a učit třeba nějak jinak a byli by tam třeba nový učitel, prostě nový kolegové, tak a neměla bych třeba ještě nikoho, kdo by mě nějak pomohl a řekl, hele, musíš tohle, nesmíš na tohle to zapomenout, to se dělá takhle a tohle to najdeš tady, tak prostě vůbec si to neumím představit a cítím takovou velkou, jako takovou solidaritu prostě s těma učitelama, který teďka v této situaci jsou. A současně je teda velký obdiv, že do toho jdou, že se pro to rozhodli. No a já vlastně, když jsem si tady tu situaci představila, tak jsem si začala tady psát různý věci, co mě k tomu napadly. A k tomu ještě navíc jsem sledovala třeba na Facebooku různý pedagogický tam diskuze a našla jsem tam spoustu, vlastně přes ty prázdniny se toho tam hodně objevilo, takových těch dotazů, jako jsem začínající učitelka, prostě nevím, co mám dělat, něco takového typu. A opravdu mě velice překvapilo a potěšilo, kolik lidí, kolik vlastně učitelů tam komentovalo i takovýhle vlastně, zdalo by se říct, možná tak jako zvláštně působící, velice všeobecně působící komentář nebo otázky. A říkám tam, tady jsem si to napsala, jo, že tam byly rady i typu od Lexaurinu a Ferneta, ale potom třeba i nějaký kurzy nebo knížky, nebo třeba takový to, jako buďte sama sebou, jo, takovýhle rady. A vlastně i postupně, jak jsem se dívala na ty komentáře, na ty otázky, tak mě napadaly další věci, takže postupně z toho vzniklo tohle. Tohle to vznikalo možná tak, já nevím, 3/4 hodinky, takže ono je vidět, jak je to téma hutný a složitý, protože mě toho napadá ještě spoustu, spoustu dalšího. Takže to mám jenom tak jako pro úvod. No. No a my právě budeme teda točit kratičký videa nebo krátký videa a postupně těmi videí budeme pokrývat tyhle témata, protože ty jsi říkala, že jsi to udělal takovou rešerši, nebo i to jsou tvoje zkušenosti, ale já, když jsem tu mapu viděl, tak můžu za sebe říct, že jsou to věci, které se neustále opakují a které třeba já, když jsem učil studenty, budoucí učitele, tak tohle jsou přesně věci, s kterými se vraceli z praxí. Jo. Takže určitě to jsou témata, které budou, bych řekl, rezonovat u hodně začínajících učitelů. A my budeme rádi, když nám napíšete nějaké své třeba další postřehy, jo? Nebo když nám napíšete i nějaké svoje tipy a triky, které byste třeba chtěli sdílet s ostatními. Protože přesně jak si říkala, ta paní se zeptala, ten dotaz na mě budí dojem, že to není akt nějakého flákačství, ale spíš zoufalství. A že i když jí tam třeba radili Fernet nebo Lexaurin, takže to všechno bylo v takovém přátelském duchu. Nebo se pletu, to je jenom to. Bylo to fakt strašně a úplně, fakt to bylo moc hezký. A já za sebe si to pamatuju tak, že když se třeba ty studenti vraceli z těch prvních praxí, anebo potom už třeba když rok učili a
byl jsem s nimi v kontaktu, tak říkali, no my zvažujeme, jestli vůbec v tom pokračovat, protože je to nádherné, je to nádherná práce, je to jako, já jsem vždycky říkal spíš jako nádherné řemeslo, že to je, ale víte, my pořád děláme přípravy. A teďka, když tohle to třeba řeknete té laické veřejnosti, tak tam se často moc nedostaví ta podpora, protože se říká, no jo, ale tak ty si ty přípravy uděláš jednou a potom už jedeš podle příprav, že jo. Jo, a tohle je to poslední, co ten člověk, který je zoufalý, který je třeba frustrovaný ze sebe, z toho, že mu to nejde, tak to je poslední, co chce slyšet, že vlastně, hele, ty seš vlastně úplně neschopnej, že jo. Nebo ta tvoje práce je vlastně úplně přece primitivní, ne? Tak jako co se znamená prázdniny a tohle. A další věc je, že když pak ten učitel přijde do školy, jako do, myslím do té budovy, do té instituce, tak narazí na spoustu legislativy a narazí i hlavně na spoustu takových těch jako nepsaných pravidel. Jo. Nástěnky, židličky, třídnice, že jo, tímhle směrem, ne tímhle směrem. Mm. A to je taky něco, co třeba někdy může dostat jako sežrat od těch kolegů, že mu to dají najevo takovým tím stavem, jako seš vlastně blbej, že to nevíš, jo. Mnohdy to tak ale vůbec není, jo, ale jenom chci říct, že se dokážu vcítit do role toho úplně jakoby začínajícího učitele. I když já jsem třeba vlastně začínající učitel nikdy nebyl, protože já jsem už jako při škole chodil třeba na praxe zadarmo, abych mohl někde jako učit a tak a vždycky jsem tam byl jako takový spíš host, tak chovali se ke mně prostě úplně skvěle a strašně jsem rád, že jsem to u té školy jakoby měl šanci si to zařídit. Takže jsem nikdy nebyl takový ten, kterého rovnou hodili do vody. To je třeba něco, co mě chybilo, jo, v té škole, protože já jsem si to tady napsala. Někde tady to bylo. Jo, jo, jo. Vy to jsou věci, které jste se učili, jo, že to jsem třeba zažila, že jsem třeba něco nevěděla, nějaký metody třeba, jo, nějaký fáze výuky, třeba jsem se nebyla úplně jistá. A slyšela jsem tohle, tak jsem si říkala, jo, teďka, když třeba mi to ta paní říkala, tak jsem si říkala, to mám nějaký takový matný, že jsme se to nějak jako drtili na nějakou písemku, jo. Ale já jsem říkala, já vždycky říkám, to je stejný, jako když mě někdo řekne, hele, jo, třeba když bych neviděla vůbec barvy, prostě všechno viděla černobílé a teďka 5 let studovala, jak vypadá žlutá, zelená, modrá, tak jo. A dostala jsem teďka ten diplom a jdu do té školy a teďka najednou ta škola je barevná. Poprvé v životě vidím barvy, jo. Ale nevím, co s tím. A to je jako, kdyby za mnou někdo přišel a řekl, hele, když jsi teďka tady 5 let učila, jak vypadá žlutá, tak prostě bys to přece měla vědět, jo. Protože ono, jako jedna věc je naučit se nazpamět nějaký věci, kdo co kdy napsal, jako nějakou důležitou metodiku třeba, nebo jaký jsou teda, dejme tomu, ty fáze, ale jak si to člověk nespojí s tím, jako s tím praktickým, co už jako zažil, nespojí si to s něčím, s nějakou paměťovou stopou, nebo s něčím prostě, co zná, tak mu to tam nezůstane, nebo ta informace je taková jenom, vlastně nevím, no, já se třeba se to vůbec jako nepamatuju. No a stejný je to i s takovýma těmi RVPčkama, jo, a vůbec třeba s tou legislativou, že, takže a potom si člověk připadá ještě víc hloupej, se říká, tyjo, tak já vím, že jsem se to nějak učila tady 5 let, ale teďka si vůbec nevím rady v té škole. Ano, a to je naprosto, bych řekl, normální, běžný jako stav, jo, a neřekl bych ani, že souvisí s nějakou jako inteligencí nebo s chytrostí. Ono je to prostě o tom, že ten člověk přijde do prostředí, který, i když ho má třeba teoreticky zvládnutý, ty to jako v autoškole, že? Tak ty víš, k čemu je spojka, k čemu je prostě plyn, brzda, jak řadit. No ale stejně ta první... No a ta první hodina stejně vypadá úplně šíleně a teprve tou praxí se to zafixuje. No a kdybys měla instruktora, který na tebe bude pořád jenom křičet, anebo ti bude říkat, já vám nepomůžu, tak si s tou spojkou poraďte sama, teď to jste se přece učili, tak se nikam jako nepohneme. Takže tady je jako dobré říct, že je to skutečně naprosto běžný, normální stav, že je úplně skvělé, když pak v té škole narazíte na podporu ze strany kolegů a já jsem takový štěstí vždycky jako měl, jo. Ale chápu, že to tak vždycky nemusí být, ale v každém případě nebuďte z tohohle zrovna ve stresu, protože to, co vám teďka připadá, že je plné třeba nějakých pravidel, které v životě nepochopíte nebo
nebo že ta práce je plná příprav, které nikdy nebudete stíhat a do toho teďka ještě, když jste teda mladý, tak si chcete vzít nějakou tu, já nevím, hypotéku a prostě řešíte bydlení a všechno a prostě máte partnera, který já nevím, třeba dělá ve fabrice, jo, tak ten to zase třeba může hůř chápat, že prostě sedíte doma a děláte nějaké přípravy, tak ono je to opravdu jako pro toho člověka náročné a je naprosto normální, že jste z toho jako nešťastný, ale přesto přeze všechno, když tohle překonáte, tak zjistíte, že ta práce je nádherná, je to dle mého názoru jedno z nejhezčích zaměstnání na světě. Já jsem se teďka zarazil, abych tomu neřekl poslání, protože to opravdu jako nemám rád, ale o tom bychom mohli mluvit v nějakém dalším díle. Ale je to prostě jedna z nejhezčích prací, kterou můžete dělat. A ono se vám to opravdu vrátí už třeba ten další rok. Ale pokud jste dobrý učitele, a to určitě jste, protože kdybyste nebyli, tak nad tím takhle neuvažujete a nejste z toho nešťastní, že vám něco nejde. Tak pokud jste dobrý učitel, tak zjistíte, že ty přípravy neskončí nikdy v životě a že je takový ty keci o tom, že matika je stejná a že se na ní nemusí ty přípravy dělat prostě podruhý, tak to jsou opravdu jenom hloupé řeči lidí, který asi nikdy si učit neskusili. Tady to mimochodem, co říkáš, tak jsem tam našla v těch diskuzích, tam právě někdo kladl takovou jako celkem dlouhou otázku, někdy to tady budu mít, teď už bych to asi nenašla, ale právě mu tam někdo napsal, to je vidět, že budete dobrá učitelka, protože vlastně máte tyhle ty starosti a to mě přišlo velmi pozbudivý. A to, co mi tam přišlo, a to, já tady mám ty červený šipky, že jo, nebo ty prsty takhle k tomu, to, co mi tam vlastně přišlo nejpodstatnější a vlastně i nejpodstatní, jako je to vlastně i takovej náš cíl tady celého tohohle našeho pořadu, tak je prostě tohle. Jo, tady někdo napsal, vlastně ta učitelka, která pokládala ten dotaz, tak vlastně říkala, možná jen potřebuji slyšet, že to, co se mi teď děje, je úplně normální, že každý začínající učitel si s něčím podobným prošel a že to chce klid. A to je přesně to, co jsme chtěli říct i my vám. Přesně tak. A moc vám děkujeme, jestli jste to dokoukali až sem. Nebojte se nám napsat komentáře a různé postřehy, nápady, o čem byste třeba chtěli, aby jsme se v téhle sérii bavili, protože to je náš cíl, prostě pomoct začínajícím učitelům. A my na základě z těch vašich otázek budeme i vytvářet tuhle org stránku. Tahle org stránka vlastně vznikla, je taková naše pracovní, ale my bychom vlastně chtěli vytvořit nějakou, která by obsahovala třeba různě takovýhle právě věci, co vám můžou pomoct a potom by tam byly třeba i tyhle naše videa a postupně z toho vznikne materiál, který může pro vás být hodně užitečný a napomocný, doufáme teda. Pokusíme se o to. No, ještě bych taky možná, mě napadlo, že vlastně dobrý učitel částečně tu roli začínajícího učitele si nese celý život, protože pořád je co vylepšovat, pořád jsou nějaké nové záležitosti, takže opravdu tím jenom chci podtrhnout, že je to naprosto normální a běžný stav. Držíme vám palce, ať vám ten rok, ať vám začne jak chce, ale hlavně ať ten jeho průběh je skvělý. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.